Stalo se v Havířově dobrým zvykem, že je-li důvod, je před zápasem na ledě menší slavnost. Tentokrát primátor města Zdeněk Osmančík předal gratulaci a upomínkový dar spolu se svojí ženou, vedením oddílu a hráči. Ti předali ještě dres, kytici a pamětní plaketu s podpisy obránci Robertu Machálkovi, který na jaře skončil v dresu AZ s aktivní činností. Valašský hokejový klub ze Vsetina byl dalším soupeřem havířovských hokejistů a přilákal do hlediště více než 1700 nakonec na výsost spokojených a nadšených diváků. Už ve třetí minutě otevřel Radim Haas střelou bez přípravy skóre. Ve 14. pak přispěl asistenci Janu Kolaříkovi k navýšení na 2-0 a zdálo se, že je vymalováno. Setinští se ale nevzdali a do sirény se jim podařilo snížit na 1-2 z jejich pohledu. V samotném úvodu druhé třetiny to vypadalo ještě hrozivěji, když setínský Dubec jel sám na Petra Matouška, který nastoupil v havířovské bráně od počátku místo Lukáše Danečka, ten ho ale vychytal. A pak už hráli víceméně domácí, nejdříve Robert Najdek a v zápětí po 20 vteřinách Robert Říčka upravili na 4-1. To byl stav i po dvou třetinách. Ve třetí se Vsetínským podařilo nejdříve ještě snížit na přijatelných 2-4, ale pak už zbytek zápasu zcela ovládli hokejisté AZ. Nastala úžasná kanonáda a utkání se na posledních 10 minut změnilo v exhibici domácích. Postupně opět Robert Najdek a zase Robert, ale tentokrát Říčka, Patrik Rimmel a Michal Štefek upravili konečný stav utkání na 8-2 pro havířovské. Zasloužené ovace a spokojenost diváků i hráčů a trenérů, taková byla atmosféra v havířovské K+K aréně po skončení třetího soutěžního utkání a třetího vítězného po výborném výkonu. Tak rozhodně to nebylo nic jednoduchého, ale kluci mě strašně podrželi a vidíte výsledek sám na tabuli, takže nevím, co to může říct. Co ten samostatný nájezd na začátku té druhé třetiny? Tak to bylo štěstí, že mi to dával hnedka na první tyčku, kdyby mě potáhl na druhou, tak myslím, že by to byl gól, ale naštěstí to udělal tak, jak to udělal a gólem to nespadlo. Takže celkově spokojenost? Tak určitě, jak jsem říkal, 8-2, tak nic ničeho nespokojenost by nemůže. Tři body jsou tři body, ať chytá kdokoliv a toto si ceníme, že jsme začali sezonu výborně s třema vyhrama a určitě spokojenost. Třetí zápas, třetí vítězství a taková kanonáda. Jo, tak je to super, zatím se nám daří a první dva zápasy nebyly podle našich představ a jsem rád, že dneska konečně, že jsme to prolomili a že jsme vyhráli větším rozdílem. Já jsem jedině rád, že tu poslední třetinu po té inkasové brance na 4-2, že kluci se do toho pustili a hráli fantasticky a myslím, že byla výborná atmosféra, takže já můžu hráčům jenom poděkovat za přístup k tomu utkání a že si ho všichni užili, ten zápas. Díky.